Obyvatelé Žamberka už několik měsíců naráží podél řeky Divoké Orlice na stavební práce, které souvisí s realizací protipovodňových opatření. Jenže práce musely být nyní přerušeny kvůli existenčním potížím firmy, která stavbu realizuje a byla vybrána v tendru na základě nejnižší nabídkové ceny. Firma Navimor Invest, která vyhrála výběrový řízení u nás, tak letos v jaře tam začala se stavbou a byla ve skluzu s harmonogramem i s finančním plněním a ta firma Navimor Invest nestavila tak, jak by bylo potřeba, tak jak k čemu se sama zavázala a to jí bylo od nás vytýkáno dopisama, tak jsme byli s nimi spokojení s tou jejich prací a poté, co jsme se dověděli o tom, že firma Navimor Invest v Polsku, což je jejich vlastně hlavní podnik, tady ten český, to je odštěpný závod, tak vešel do úpadku a tak jsme tu smlouvu vypověděli k 31.10. Stavba byla naplánována na dobu 3 let. Teď, po necelém roce, ale veškeré práce na stavbě ustanou. Jednáme s povodím Labe, které je investorem investiční akce protipovodňová ochrana města, tak abychom do zimy stihli zabezpečit všechny objekty související se stavbou protipovodňové ochrany a abychom v žádném případě neomezovali občany bydlící podél toku Divoké Orlice. Už v úterý 14. listopadu na stavbu dorazí zástupci investora a stavební firmy a budou jednat o předání nedokončené stavby. Poté bude stavba zakonzervována a povodí Labe nechá zpracovat nový projekt na její dokončení. Bude muset projektant jaksi přepracovat projekt v tom smyslu, že bude muset zhodnotit, co je hotovo, co není hotovo a s novou verzí projektu, tou upravenou verzí, budeme muset jít do výběrového řízení, které, když všechno dobře půjde, tak bychom mohli mít nového zhotovitele před začátkem jarní stavební sezóny. Takže když všechno dobře půjde, tak by nemuselo dojít k žádnému zdržení té doby výstavby. Financování protipovodňové ochrany města je kryto dotací Ministerstva zemědělství. Ukončením smlouvy o dílo se ale vše značně komplikuje. Jak to bude dál s financováním, není v současné chvíli jasné. Povodí Labe bude jednat o penězích na dokončení díla s ministerskými úředníky. David Langer, Orlický net.